S Lukášem a já vám chci poslat nějakou klásu tréninku, jednoduchý základní tréninky pro, řekněme, průměrní lepší boxery, ale samozřejmě začátečníci můžou dělat to samý a kdokoliv má jakýkoliv dotazy, pište mi e-maily, Deček Assassin na Yahoo a máte všichni na Facebooku, takže jsme na to. Na čem budeme pracovat je přední ruka, levá, pravá a přední, levá, pravá a na co se všichni soustředíme, dobrý postoj, obě nohy na zemi a stabilita rozložená na obě nohy. Často lidi dělají chybu, že jsme hodně dopředu, hodně na levý noze a zatím mají trošku jako, že mají hlavu na levý noze. Postav se na obě nohy, musíte si jakoby posunout nohy pod svého soupeře. Jako kdyby mi to šláplo na hlavu. To je posunout do soupeře, protože já když ho chci trefit tvrdě, tak tam vždycky můžu krásně nemůžu dostat. A naopak můžu utéct, a když potřebuji být blíž, tak si posunu nohy. Když chci tam blíž soupeři, tak se tam nalákám k němu. Posunu si těm nohy. Takže já jdu nahoru. Když já mám přední ruku, jenom si tak zjišťuju, kde je check. Já mám to check, jenom si zjistím, kde je, jenom se na něj sáhnu. Vždycky jde přední ruka, vždycky svou nohu. Vždycky. Kruček, ok? Já to maličku dám check. Ok? Check. Pomalu. Check. Jo, krásně. Check. Ok? Na to navážeme tím boxu, raz, dva, tři, on vrací jenom dvě zpátky, zablokuju to, buď to blokuju ramenem, nebo máš se tam salu, tak si říkám rukavici. Je to individuální, to sedí, check, raz, dva, tři, zablokuju, zvedám a k tomu dám, ok? Pomaličku to najdeme, pomaličku, check, blok, Tož to zavíráme tím hákem na konci, samozřejmě je to dobrý zavírat hákem, protože stejně když končím prohlášku, tady mám předevčí ramena. Musím se stejně vrátit zpátky. Když už se vracím zpátky do svých pozice, zdravíme z Tampy z Floridy, ukázka tréninku, jakýkoliv otázky, na výklad, e-maily, prostě na Florida my se jdeme někam opalat na pláž, ok? Čau lidi, mějte se, čau.